Ojo, ještě umě. Teď, a my budete si muset půjčovat. Já to můžu si to půjčit. Jo. Teď, ale já to tady zahradní. Cože? To je trošku zahradní. A my třeba, to jsme měli taky hradby. Tady jsme máš jednu hradbu, musíš koupit trpělivé. Tak uděláme pět hradbů. Vidíš, že ty jsi chtěla, aby s nich rostal. A mý. Ale to bylo ráno čmňátko. A byl agresivní ptáček. Jo? Tak nerozboř hradby. A on se smálo si jako. A Maka se fakt sní jak ty čuníci, co? To je pevnost.